Udělal bych to úplně stejně jako u toho slimeu, kámo, to je celkem podobný vibe. Kde znamenu pepry, nemaj back, půjď pohledem strach hledaj. Nenechám mě vzít, co chtěj, mám, co nemaj. Buď něco, mějte na začátku, chceš p***ě. Jsem player number one v závodu, trofy jsem ten typ, jsem jinej typ. Skrybejte mu se každý kryp, už není vlastně, že to vydávaj kredity. Žeho sebe vypci od sousedů, věd, nechápomajte. Všech do kní sedí, se líbí jenom čo. Noc se to nutí psát, zvěde se mění se moc jako tůko. Něco se ve mně pohnulo, úroveň roste. Co chci inkus po těle, ve výkyvu a na pohled celé. Kde jsou ty bars, mě udělalo nic ve mně. Nezaujalo to kurdy do stejný, když to veze zpětně. Zací potřeby jsou ready v jakýkoliv čas, na jakýmkoliv místě. Místě. Co to meleš, ty jsi kdo? Ty jsi kdo? Ty jsi kdo? Kdy budeme nahrát, uděláme tohle a pak dáme, vole, dáme, jakoby ty, uděláme tracky, vole, a pak začneme nahrát. Musím s těma adlibama nesel, já se budu snažit, kámo, prostě dát co nejvíce jako přesný adliby, vole, a backy, aby se to musel pak vybírat z toho, vole, a to. Můžu jich to dát. Ty jsi kdo? To není nikdo, to je dance and flow. Pokud je tu štěstí, jestli nebo realas. A jen si co jen živý je zahrájen si pocit, že se jde na kraji z krajiny. Odkud se vím, moje předci standardy neznali, dementi popíjí standardy čuví. Myslím, že varianty jsou takový, že kámo, jestli to bude live show, tak to bude jedno. Musím se naučit text, ne? Ty píčo, kámo, tak to si dáváš dobře, bude dva dny předtím, kámo. Mohli byť, kámo, jako třešnička, kámo, poslední track. Já už to docela taky pamatuju, kámo, že abych tam mohl dělat ty lipsy sám, kámo, no. Víš co. Vykyně, pacany, určitě, potom už to spotky bude těžové, my řešili čisté na beat, který bude na vystupení hrát, a my budeme vživu. Vživu, da. Jeden. Dva, tři, čtyři, pět. Pět triků, vole. Dva za chvilku, vole. To mám na každý třeba jednu, dva vokály, tři, že jo? A to bylo. Jo, něco tam dáme, vole. Tak kámo, zítra fakt nespím, ty. Píčo, to je! Já jsem dneska spal třeba tři hodiny, kámo, ty vole. Přece jsem takhle zlámaj, ty. Jako zlámaj, jako zvládnu to ještě, vole. Čudu práce, mám si kafe, vole. No je to vůbec demka maximálně, je šo, bleď. Tady mi to hodně nesedí, kámo. Jo, tam to vůbec prostě nesedí, kámo. Kámo většina nesedí. To jsi zajímá tady show? Děvka je sexy, ale ne tak moc. Živote, život, teď hasnu. Nechci už život nesnáze. Lovím jakýkoliv vám. Hej. Hej. Je vyplý ten? Zkus to obmutat, vole, ten reprák, který měl ze zádu. Ale to vůbec, to je jedno, kámo, ty vole. Všeho šest dělám, jak bude scénu, kde všeho jde po chuju. Znáš, kuch. Bliáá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 
tak. Пацаны, блядь, я не знаю, как мы это запишем, блядь. Не работает. Telling myself I won't go there. Oh, but I know that I won't care. Это очень печальная ситуация. И вы не забывайте, без падения нет взлетов. Так что не переживайте, все будет хорошо.
25-го. А так мы вас ждем в своем клубе 25 августа. Все будет заебись. Ставьте лайки, субскрайбите. Darkness in the distance from the way that I've been living. And I hope I can resist it. А я подумал о нашей Софии. А он, у него тоже девчонка Софии. Так что, бля, мы подумали, что только один человек, а там будет два и еще одна. Ребята, через... Вот, мне часов нету. Ну, подождите. Полтора часа мы открываемся. Уже 6:27. Через 1:33 мы будем открывать вот это красивое заведение. Где мы будем зажигать. Это не будет огонь, это не будет какой-то пламень, это будет пожар. Готовьтесь. Джордж? Наши идут. Да, наши идут. Чао. Чао. That's my best friend. Who's next? I'm still on the blue roof of Kesh. That's my best friend, my best friend. Люди, мы уже открылись, we already open, мы все отыжили, зрачте. Сознательно жили? Начинатели, пожар, смотрели. Здесь охуенно. I wanna be loud, I'm fresh out the flames, don't wanna cool down. No, I'm not afraid, I got angels around. Bang you in your face if you take me for clown. Do bits on the stage, just look at the crowd. Niggas, they motion, they feeling me now. I painted a face, she wiping me down. Bitches, they love me, they feeling me now. Hot sweat down. Put on for my killies, on route to a million. Swim with the sharks, but I never drown. Sipping tequila, no, I don't do Henny. Got more than a semi, when she make it bounce. Pop up like a city, no squeezing me out. Me and Killer Crash, ain't no fucking around. Hot right now. Puffing on the cloud, ain't no coming down. Felt a lot of pain, but I never frown. I'm looking like money, got frenemies now. I pattern my body, she feeling me now. A lot on my plate, weigh a big amount. I'm about to erupt, fuck up the whole town. Hot sweat down. Beware of the cloud, yeah. Don't follow the crowd, yeah. I switched up my style, yeah. Just look at me now, yeah. Just look at me now. She swallow my nut, yeah. What's up? I'm fixing my crown. Yeah,
thank you, this is not exposed, this was my summer. If someone doesn't understand, this is Gatowski. Come, have some fun, enjoy the music. We the best people. Wait, call the teacher, she's a tennis star. Tell us down, what is a kid on the floor? Several, several bang, think it's a kid on the shirt. Я не могу меня знакомить, чуть-чуть по лицу, помню, мне было там лет 16. Моя любовь, как и
будеш на меня так, я провожу топ. Дальше ты в принципе хорошо вместе. Good job.